Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Tragikomedii o úpadku hodnot v období válečného slovenského státu. Komedii, která zachycuje život obyvatel malého městečka. Nebo napínavý příběh tajného agenta ve smrtelném ohrožení. Cnostný metod, Městečko na dlani a nebo Akce v Istanbulu. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.